šel podívat, tam mrzelo právě ještě. A tak to velké to bylo. To si může říct druhou. Tam 3 hlavy. Čilka. Pak leželi, nic nedělali, rybu. Ne, já jsem jenom tu hlavu, že Jo, výborné to. Místo toho, aby je zabili, tam na krevetách. Hlava má nejlepší maso, takže Matěj obírá hlavu a je to bratr barakudy. Fakt, ty bro, to je úplně ňam. Že je výborné. Marina, urvi si tak jednu hlavu. Hlavně tam nejsou kosti, víš? To nejsou. To je výborná, to je jak kdyby zabíral hlavu z králíka, jsme říkali. Štouko, to je dobré. Ale má ostré zuby, jo. Já želí to chytí a my to ve vodě nevidíme, že? Oko je velký bráchový barakudy. Docvakaj mu těma zubama ještě. Nemá tam nějak voda na těch zubech? Nevypadá to. Já jsem dělal ve vraku Krištofa. Ženám se bez mučení, když jsem studoval, jak na těsno jsou, takhle se napadlo. Ryba? Odhazuješ? Co mi totiž jak to na náměstí?